Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak něco opravdu změnit, jak se posunout dál, jak se reálně posunout dál, jak to udělat, aby vás první překážka nezastavila na cestě. Dnešní vysílání bude o takových 5 věcech, na které je dobré si dát pozor nebo kterým je vhodné věnovat pozornost, pokud nechcete začínat pořád dokola, protože myslím si, že každý z nás to poznal, že jste se snažili nějakým způsobem něco ve svém životě změnit, zlepšit to, ať už šlo o jakoukoliv oblast vašeho života, a prostě se vždycky něco stalo, kdy jsme zjistili, že jsme z té cesty opět sešli. Takže než začnu toto vysílání, než se všichni v klidu připojíte a než se tady přivítáme, napište mi teď hned do komentáře, co zrovna vás zastavuje na té cestě. Kolikrát už jste začínali, kolikrát jste se snažili něco změnit nebo něco dělat pravidelně nebo něco dodržovat a kolikrát vám to nešlo. A hlavně napište mi, jestli dovedete definovat, co se stalo nebo co vás na té vaší osobní cestě vždycky stihlo zastavit. Jinak, já vás tady všechny vítám. Máme dneska krásný den, je předvánoční čas a já pevně věřím, že to, co vám dneska budu v mém povídání sdělovat, že by pro vás mohlo být takovým hnacím motorem, takovou douškou, která třeba stačí k tomu, abyste začali znova a abyste na té nové cestě, kterou si vyberete, vydrželi. Nerada bych, aby to mělo tak byť i jen vizuální spojitost s tím, že se blíží nový rok, protože vy, co mě sledujete déle, víte, že pro mě nový rok toho našeho kalendáře nic moc neznamená. Myslím si, že začít znova lze každý den. Myslím si, že zlepšovat svou realitu můžete každý den a že to nemá souvislost s datem v kalendáři nebo nemuselo by mít, pokud byste vy nepřikládali tomu váhu. A myslím si, že je i škoda se takto limitovat, protože já znám spoustu lidí, kteří opravdu na nějakou zásadní změnu čekají na konec roku, třeba už od léta, a potom, když se jim to nepovede, tak se na to vykašlou a mají pocit, že už se jim to povést nemůže. Takže jo, já vás tady vítám u dnešního vysílání, které je na téma, jak něco opravdu změnit, jak to udělat, abyste se nezasekli na cestě a jak to udělat, aby reálně váš život byl lepší. První věc, která je důležitá v tomto tématu, je, že my lidé si velmi často sami v sobě uvnitř vybudujeme lichá přesvědčení, která velmi silným a velmi zásadním způsobem definují naší bytost. Když jsme třeba malí a vyrůstáme v nějakém neúplně vhodném prostředí a slyšíme třeba, že nic dobrého nás nečeká nebo že nemůžeme dokázat nic velkého, že na něco nemáme, že na něco nejsme dost dobří, talentovaní, houževnatí, silní, hubení, tlustí a tak dále, tak samozřejmě každá tato věta se v nás nějakým způsobem ukládá. To víte, o tom jsem mluvila i v minulém vysílání, které je o programech a jak vznikají v naší hlavě. A otázkou je, co se potom jakoby děje dál, protože každé toto přesvědčení, kterému my začneme věřit, protože nám ho sděluje člověk, kterému my věříme, to znamená rodič, příbuzný, učitel, někdo zkrátka v naší blízkosti, kdo je pro nás důležitý, když jsme děti, tak každé toto přesvědčení se uceluje a jakoby zaceluje do naší mysli. A my mu tak jakoby věříme. Ale ještě pořád bychom byli na rozcestí, ještě pořád bychom možná ty pochybnosti neměli tak velké. Ale pokud s těmito přesvědčeními dojdeme na práh naší dospělosti a potkáme osobu, například do prvního vztahu nebo do prvního pracovního vztahu, která to v nás jakoby otiskne, já si to vždycky představuju jako vosk, jakože dokud ten vosk je měkký, tak to do něj můžete jenom vytlačit. Jo, to dělá třeba ta rodina, ti učitele, ale pořád jako s tím jde pracovat, jo? Pořád ten vosk je pružnej. Ale potom přijde někdo, když jsme na prahu dospělosti, například náš první partner, nebo partnerka, nebo náš zaměstnavatel, to je jedno, nebo společník ve firmě, a ten nás vlastně o tom
co nám tito lidé říkali doteď, utvrdí. To znamená, on má podobné názory, on s nima jakoby souhlasí a my v tu chvíli, protože nemáme jinou zkušenost, nabídeme pocitu, že to tak je, že se to nemůže změnit, že to tak bude. A tato přesvědčení v tom vosku prostě stvrdnou a jsou tam, jsou v nás a myslíme si, že to tak zkrátka je. To je první věc, která brzdí spoustu lidí na cestě k tomu, aby se měli lépe, aby dokázali tvořit prospěšnější a lepší život. To znamená, pokud opravdu ve vás jsou tato přesvědčení, jsou tam pevně vyryta v tom vosku, protože zkrátka jste jim věřili dlouho a dlouho a dlouho a pak vám to někdo potvrdil, tudíž jste věřili opět dlouho a dlouho a dlouho, je třeba si říct to, je třeba pochopit, že lepší život nebo lepší vy, to není o tom, že máte nějaké zázračné schopnosti, nebo že vám něco hned jde lépe, nebo že se vám něco jakoby daří, ale lepší život znamená, že si dovolíte toto přesvědčení změnit. Ve chvíli, kdy vy si dovolíte toto přesvědčení poodsunout stranou a pochopíte, že to, že vám to říkali tři lidi celé dětství a to, že vám to říkal nějaký partner pro vás bohužel neprospěšný a nevhodný celý další 4 roky, co jste byli v tom partnerství, to opravdu neznamená to, že vás to definuje. A žít lepší život není o tom, že se všechno hned změní, ale je to přesně o té chvíli, kdy vy si dovolíte to poodsunout stranou a řeknete si, že i když to tak bylo doteď, tak už to tak dál být nemusí. To je ta chvíle, kdy začne váš život být lepší. To je ta chvíle, kdy vy budete stát na té startovní čáře a můžete si znova vytvořit to, co chcete. Ať jste v jakékoliv situaci a ať vám třeba 10-20 lidí říkalo něco jiného. Víte, tady k tomuto prvnímu bodu se váže jeden můj příběh, kdy já jsem začala přednášet a jezdila jsem po školách a jezdila jsem po městech a prostě jsem přednášela a začala jsem vést projekt Detoxikuj život. A začala jsem pro vás vysílat a dělat pro vás záznamy z vysílání, aby prostě se dostala ta slova, která můžou pomoct k lidem, jo? Aby se to rozšířilo. A všichni mi říkali, že to je nesmysl, že je nutný mít placenou reklamu na Facebooku, že bez ní dneska nelze něco k lidem vůbec dostat, že to je neprůstřelný program, že je nutný mít reklamu, že je nutný prostě zkrátka dělat promo, že je nutný spolupracovat s marketéry. A já jsem se tenkrát taky na chvíli zalekla a zastavila. Říkala jsem si, tyjo, co když je to pravda, nic takového dělat nechci a nebudu. A pak jsem se rozhodla, že se na to vykašlu. A že nebudu poslouchat ty lidi, kteří to říkají, kteří to tak dělají. A dokonce nebudu poslouchat ani to, že mají takovou zkušenost, že to budu dělat jinak. A víte, trvalo to. První rok mě to stálo spoustu práce. Já pracovala každou noc. Každou noc, když usnul Pája, jsem pracovala, protože jsem ještě neměla Luninku, až do 3 do rána, abych ráno mohla s ním pak vstát. On naštěstí stával v 8 hodin jako malý, on rád spí, a věnovat se jemu. A zjistila jsem, že to není pravda, že jde zbořit i tento mýtus. Že zkrátka, když něco děláte srdcem, když je to vaše poslání a když to děláte s dobrým záměrem, tak nepotřebujete platit reklamu. Já ji neplatím. Nikdy jsem to nedělala. A jako reklamu beru vaše reakce, vaše komentáře, to, že mi dáte zpětnou vazbu a že můžu zlepšovat něco já. A stejně tak můžete cokoliv ve vašem životě dokázat a zlepšovat vy. Pokud například chcete změnit práci a říkají vám, že když v dnešní době, která se nazývá jako krizová, opustíte zaměstnání, že se neuživíte, že prostě nebudete mít peníze, že už vás pak nikde nevezmou, prosím vás, neposlouchejte to. Pokud to tady cítíte, jděte za tím. Ano, první týdny, měsíce nebudou jednoduchý, ale pokud za tím půjdete konzistentně, a pořád, tak nemůžete sejít z cesty.
Pokud vy cítíte, že to chcete dělat, nemůže vás nic zastavit. A o tom to je, o té vytrvalosti a o tom nevzdat se hned za prvním rohem. Takže to je k prvnímu bodu. To jsou přesvědčení, která jsou do vás tak vrytá, že devastují vaši bytost. Vykašlete se na to, odsuňte je a začněte lepší život už jen tím, že je přestanete brát jako hotovou věc a začnete alespoň uvažovat o tom, že to může být všechno jinak. Druhá věc, která je důležitá, aby se váš život zlepšil, je přestaňte odkládat. Víte, my všechno odkládáme. Mně přijde, že slovíčko potom zaplavilo naší republiku. Jo? Já ať mluvím, s kým mluvím, tak pořád to je potom. Jo? Až tohle udělám, tak si tam dojdu. Až tohle udělám, tak jí zavolám. Až tohle udělám, tak mu to řeknu. Až tohle to dokončíme, tak to zkusím. Ano? A to je pořád až. A ona většina věcí, zkuste si je psát, aspoň třeba 2 týdny, se už nikdy nestane, jo? Protože my reagujeme takovým tím nejlehčím způsobem. K tomu nás nutí náš mozek. On jakoby ve chvíli, kdy my chceme něco udělat a jde to z naší duše, anebo cítíme, že bychom to měli udělat, někomu zavolat, něco mu říct, něco vyřešit, tak on jakoby se vrátí k tomu našemu pohodlnému programu a řekne, hele, tak potom napřed se najez, napřed dokonči ten projekt, napřed zhubni, než si koupíš nový šaty, napřed se dej trošku do pořádku, než si budeš hledat partnera. A to je pořád až. A z mého pohledu to je extrémně kontraproduktivní, protože jakmile začnete odkládat, tak většinou to neuděláte nikdy. Prostě náš mozek je mistr ve vymýšlení dalších až. A najednou budete stát, zjistíte, že už není leden, ale že je zas podzim a že jste ani nezačali. Takže pokud chcete teď něco udělat, a je jedno co, jestli někomu napsat dopis, omluvit se, něco mu říct, někomu odpustit, někomu zavolat, zeptat se na nové místo, začít se starat o svoje tělo, začít cvičit, běhat, něco dělat. Prosím vás, udělejte to hned. Začněte dneska. Aspoň nějakým malým krokem. Prostě jděte a pořiďte si něco, co k té činnosti potřebujete. Nebo oslovte někoho, kdo vám s tím může pomoct. A začněte každý den dělat malý krok, který povede k tomu, abyste to zkusili. Protože pokud to neuděláte dneska, z 80% to neuděláte nikdy. Jo, je jedno, že bude nový rok a neříkejte si, že začnete na nový rok. Začněte hned, pokud něco chcete. Začněte hned, aspoň tím, že o tom uvažujete a aspoň tím, že najdete nějakou malou věc, kterou můžete hned udělat. Třetí věc, která nás velmi brzdí, a je to hlavně, když jsme v nějakém neprospěšném vztahu. Je jedno, jestli v práci s kolegyní nebo třeba se zaměstnavatelem, nebo s naším partnerem nebo partnerkou, nebo s rodičem. Víte, když ten vztah nefunguje, když je komplikovaný a když nás trápí a přináší nám samý nepříjemné věci, tak my máme druhou takovou zvláštní tendenci, že si říkáme, že něco se změní nebo že se ten člověk změní. A ta tendence pramení z toho, že když ten člověk na nás reaguje nějak nepříjemně, nějak tak, že se nám to nelíbí, nějak tak, že si říkáme, ježišmarja, co to je, vždyť proč je na mě tak zlý, já jsem mu chtěl nabídnout pomoc, nebo proč je na mě tak jízlivá, vždyť já se jí jenom na něco ptám, tak my předpokládáme, že ten daný člověk se bude chovat, jako my bychom se chovali. A máme to tady, jo, někde v podvědomí, že ten člověk se bude chovat podobně. To znamená, když někomu nesu dárek, tak přece má radost. Když ten člověk neprojeví radost, nebo je i naštvaný, někdo nemá rád dárky, někomu se netrefíte do noty, někdo nebude taktní, aby vám říkal, to je krásný, když třeba se mu to nelíbí, někdo nemá vůbec nevyžádané dary rád, tak ten člověk zareaguje nějak, že vy se jako zastavíte a jste uražení, je vám to líto, mrzí vás to. Nebo chcete někomu pomoct, třeba rodičům s úklidem v domácnosti nebo s něčím a rodič vás odmítne, protože prostě si chce dokázat, že to ještě zvládne sám, je to pro něj důležitý, ale vy zase
se můžete urazit, dotkne se vás to, jo? Jakoby, že ten člověk to nechce, že to nepřijímá. A takových možností je milion. A pokud jste ve vztahu, kde se vám tohle děje a je opravdu jedno, v jakém vztahu, tak se zamyslete nad tím, že nemůžete čekat změnu toho člověka. Nemůžete na ní čekat, protože se nemusíte nikdy dočkat. Ten člověk reaguje podle toho, jaký přesvědčení a jaký nahraný programy z dětství a z jeho předchozích vztahů a z jeho vztahu s rodiči a prarodiči tam má on. To znamená, ta vaše představa té normálnosti a ta jeho představa té normálnosti, to můžou být naprosto odlišné věci, to může být černá a bílá. Vezměte si, že třeba vyrůstá holčička s maminkou a s tatínkem, kteří jsou chladnější povah. Jo? Netulí se s ní, neobjímají, maximálně dostane pusu nebo něco takového. A zkrátka ta holčička v tom vyroste a ona považuje za normu, že tohle nedělá. A teď si představte, že potká kluka, který vyrost v rodině, která se objímá, která má ráda fyzický kontakt, která se ráda líbá, která se ráda prostě združuje, která na své ráda šahá, že jo, někteří lidé to tak mají, někteří ne. A teď si na sebe narazí v dospělosti a najednou spolu začnou mít vztah a začne obrovský problém, protože ona jako nechápe, co on to po ní chce, jako proč pořád na mě šaháš, proč mě pořád chytáš, ale před lidma mě to vadí a on nechápe, že ona to nechce, vždyť je to normální, jeho je to norma. Od dětství, když přece to dělal táta s mámou a tak to má být a tak se mi to líbí. A ve chvíli, kdy takovýhle dva lidé, a to nemusí být jen objímání, to může být cokoliv, jak přistupovali k úklidu, jak přistupovali k výchově dětí, jak přistupovali k Vánocům, ke svátkům, k narozeninám. Jo? A teď si představte, že každý ten člověk má svoji normu a ty normy, co je normální pro něj a pro ní, můžou být naprosto odlišné. A pokud se takový dva lidé potkají, tak samozřejmě tady nastane třesk. A pokud oni nejsou schopní prospěšně komunikovat, vysvětlit si to, jít po příčině, říct, hele, tyjo, to je zvláštní, jako tobě to vadí, tebe to otravuje, když já jakoby mám k tobě tyhle projevy, a mně to zase hrozně chybí, protože ty to neděláš a teď oni si můžou říct, jak vyrostli, jak to byli. A buď teda ta láska zvítězí, mají k sobě nějaké pouto, jo? Nějaký cit, to může být nedefinovatelné pouto na začátku. A vysvětlí si to a začnou se k sobě, ne se znásilňovat nebo manipulovat, ale přibližovat na půl cesty. A dokážou si vyjít vstříc a dokážou si říct, odkud pramení to, kde se... Se omlouvám, ale někdo mi zavolal a spadl mi mobil. No, každopádně. A pokud tito dva lidé se dokážou domluvit, pokud dokážou o tom komunikovat, tak mají vyhráno. A pokud se mají rádi, tak to můžou zvládnout. Můžou na sobě hledat to dobrý, hledat to, co se jim na partnerovi líbí, přestat se zaměřovat na to, co se jim nelíbí a o tom, co se jim nelíbí, můžou komunikovat způsobem, který může být radostný. Můžou pátrat po té příčině a můžou se snažit i s tím hýbat. A nebo si každý bude trvat na svém a budou se vzájemně prostě pranířovat, budou si nadávat, budou si to vyčítat a nikam to nepovede. Jo. Takže takové to, že někdo se změní a na to já si počkám, to vás v životě extrémně brzdí. Jo? Nikdo se nezmění. Každý je takový, jak je uhnětený z toho těsta, jak ho modelovalo to prostředí. Vy můžete se snažit s takovým člověkem domluvit, pátrat a hledat a pokládat otázky a zjišťovat v prospěšné módu. Ano, to můžete. Ale nejvíc práce v tomto směru musíte udělat sami na sobě. Tak to je. Čtvrtá věc, která je důležitá, je, že mnoho lidí setrvává v něčem, co se mu nelíbí, protože se bojí toho, že nebude nic lepšího, anebo že zůstanou sami. Někdo snáší opravdu vulgarity a nadávky od svého partnera nebo partnerky. Někdo se denně hádá s rodičem a myslím ošklivě hádá, jo? Že to toho člověka trápí, že brečí, když jde domů, že se tím trýzní. Ale nedovedou ty lidi říct dost,
protože se bojí, že pak by jako nebylo nic, pak by bylo vákuum a mají z toho extrémní strach. A tady je třeba si uvědomit zásadní věc, že toho, čeho se bojíte, to už totiž máte, protože vy se nebojíte samoty. To znamená, že budete sedět sami doma, víte, že můžete jít mezi lidi, víte, že můžete zavolat kamarádce, víte, že můžete navázat kdekoliv vztahy, začít chodit do nějakého kurzu a tak dále. Vy se bojíte osamění, které už ale prožíváte. Akorát ten člověk není schopen toho nadhledu a podívat se na to. Jo? To osamění je tady uvnitř. Nemá nic společného s člověkem, který je vedle vás, že se můžete cítit osaměle a mít vztah. A mít rodiče, a mít rodinu, a mít přátele. Můžete se cítit osamělé a mít všechny tyhle lidi kolem sebe. Osamělost je ve vás. Jo? A je to o tom, že nejste napojeni na svoji duši, na svoje já. Nevíte, co chcete. Nebo to víte, ale nenásledujete ten hlas. Jo? Nejste spokojeni, nejste naplněni. Cítíte se nepochopeni. Máte pocit, že když s někým o tom komunikujete, že vám nerozumí. To je osamělost a to je pocit, kterého se bojíte. A to je pocit, který můžete mít v rodině, ve vztahu, stejně tak, jako když sedíte v bytě sami. Je to jedno. Je to tady. A jenom tady to můžete opravit. To znamená, pokud se cítíte osamělí, tak ten základ je změnit pocity. To znamená nacházet věci, ve kterých se cítíte dobře. Pouze dobrý pocit vede k dobré myšlence a ta vede k dobrému jednání. Tak to je. A pokud nemáte dobré pocity, tak můžete setrvávat v čem chcete, myslet si, že proto nebudete osamělí, ale bude to horší a horší. Protože pokud každý den ve vás někdo aktivuje negativní a neprospěšnou bolest, pocity, trýznivosti, ponížení, nepochopení a vy v tom jste denodenně, tak z těchto pocitů vzniknou které myšlenky? Že o sobě budete pochybovat, nebudete si věřit, že nic nedokážete, nic neskusíte a co myslíte, že za jednání vznikne z těchto myšlenek? Většinou nic, nebudete dělat nic, budete v apatii, ve stresu, později v depresi a budete koukat do zdi nebo se trápit. Takže pokud se bojíte pocitu osamění, tak pochopte, že ten musíte změnit tady. A změnit lze tak, že se zbavíte neprospěšných lidí a věcí a situací. Jo? To znamená, omezte takové kontakty na minimum. Vyhraňte se. Řekněte, že nechcete o těchto věcech mluvit, nechcete je poslouchat a pokud ten člověk to nerespektuje, tak vás nerespektuje a nemá vás rád. A pokud ve vás ještě bude chtít probudit pocit nějakého sobectví tím, že řekne, že když ho nechcete ze vším všudy teda vyslechnout po 50. a neuděláte to tak, že jako byste sobečtí, tak se zastavte a dejte stopku, protože takhle to není. Vyslechnout člověka je jedna věc, ale potom by každý jeden krok měl směřovat k tomu, aby ten člověk chtěl tu situaci změnit. A pokud on ji nechce změnit a nechce slyšet radu a nechce dělat kroky ke změně, ale chce vás tím jenom denodenně zatěžovat, protože sám nemá tu sílu a chuť to změnit a je pohodlný to měnit, tak je pro vás toxický. A pokud je pro vás toxický, tak v tom nebuďte. Omezte tyto kontakty a nadechněte se. A až se nadechnete a začnete následovat to, co vás baví a to, co vám dělá radost, tak začnete mít lepší pocity a pocit osamění zmizí. Tak to je, protože lepší pocity na sebe nabalují lepší myšlenky. A pak tyto lepší myšlenky vás inspirují k nějaké akci, k novému setkání, k tomu něco vyzkoušet, někam jet a tak dále a tak dále. Je to řetěz, který tak funguje a pokud vy se necháte spoutat tím řetězem, který není prospěšný, tak si nemůžete pomoct. Poslední věc, která mi přijde k tomuto tématu důležitá a o které bych dneska chtěla mluvit, je taková ta hláška, kterou v sobě máme, pokud už jsme několikrát zklamáni a pokud nám několikrát něco nevyšlo, nikdy se to nemůže změnit. Víte, vždycky se to může změnit. Vždycky. Ať už teď jste v jakékoliv situaci, ať vám je 20 nebo 70, ať jste zdraví nebo nemocní,
ať máte rodinu nebo ji nemáte, ať máte partnerku a partnera nebo je nemáte, vždycky se vaše situace může změnit k lepšímu. Je to o vašem rozhodnutí, o tom, že nebudete pohodlní, o tom, že vytrváte na té cestě prospěšného myšlení aspoň pár týdnů, abyste viděli to ovoce, které můžete sklízet až v nějaké fázi. Přijde mi vtipný, jak někdo chce sklízet hned, protože přece když zasadíte ovocný stromek malinký, tak taky nečekáte, že budete mít hned úrodu. A přesto se o něj staráte. Přesto ho zalejete, nebo ho přihnojíte, nebo ho zastřihnete. Staráte se o něj a víte, že nakonec tam ty jablka budou. Tak stejně tak začněte přistupovat sami k sobě. Starejte se o sebe. Starejte se o svoje nitro. Starejte se o svoje vztahy. A starejte se o to, abyste se cítili dobře. Protože nikdo jiný to za vás nemůže dlouhodobě udělat. Takže já věřím, že vám moje vysílání něco dalo. Že jste si našli svůj moment, který byl pro vás důležitý. A budu moc ráda, když se uvidíme u toho dalšího, které bude příští týden a kde budeme řešit opět velmi niterné a aktuální téma. Takže se mějte krásně, mějte hezký den. Pokud budete chtít moje knížky, tak bych chtěla avizovat, že nyní na mém webu jsou i v balíčku, to znamená, ať najdete na jakoukoliv knížku, na Lunu z Luna nebo na Detoxikuj život, tak budete mít dole v nabídce, že můžete si koupit všechny tři knížky. Je tam sleva 100 korun, pokud si je koupíte najednou, pokud je budete chtít dát jako dárek. Protože já považuji za důležitý dávat dárek, který člověka, nechci říct donutí, ale který mu otevře nějaký obzor, který ho donutí k otázkám, k tomu, aby si pokládal otázky, k tomu, aby si na ně začal odpovídat a k tomu, aby sám na sobě začal pracovat. To je velmi cenné, to je cenná zkušenost a to je věc, kterou můžete dát s mojí knížkou. Mějte se krásně, mějte krásný den a nadcházející víkend a budu se na vás těšit.